No, když dáte z těch flašek, co doma třídíme, z plastových flašek, tak se takhle můžou vyrábět. Tak pozor, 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 vidíme, jestli budeme úspěšný. Jestli tady takhle vnímat, jestli tady něco vypadne, jestli budeme úspěšný. Pozor, ochlazení, ražba. Hezký teda matce, ty jo, a ještě padají, no my jsme šikovní, no to je super. Ty jo, za takový dvě malý petky tolika seček, ty jo matce.